Tím se ten obraz propracuje. Představitelé nepojištěnců, to jsou ti stojící pánové, se charakterně liší. Doktor Reidinger představuje člověka, který už je pevně rozhodnut, že se pojistí a hlásí se o příslušné formuláře. Profesor Smolek, to je typ, který se také pojistí, ale je na váhách, zda uzavře pojistku plnou nebo jen částečně. No a každý magistr Šimon, ten se zřejmě také do toho dá, ale teď se dívá, jestli vůbec na pojištění má. Tady je napsáno, že na to má. Tak. Pánové na lavice, kterým ještě jednou děkuji, že nám přišli pomoci, někteří dokonce dobrovolně. Tak vy byste představoval zatvrzelého odpůrce celé pojišťovací myšlenky. Vy jste nebyl pojištěn, nebyl. Vyhořel jste, ale ani to vás nepoučilo. Vy prostě pojišťovací myšlenku a priori nenávidíte. Stručně bych to řekl takhle. V celém tom živém obrazu vy jako jediný jste postava nesympatická, postavně záporná. Vyměňte si to tady s kolegou. Nenávidět pojišťovně. Vy teď máte jinou roli, budete smutný. Já vám tomu pocitu pomůžu. Vy jste byl pojištěn, ale když jste vyhořel, ukázalo se, že jste včas neplatil pojistné splátky a pojišťovna odmítá plnit. Vy budete ještě smutnější než váš kolega v operaci, protože vy jste byl pojištěn, včas jste platil pojistné splátky, ale po požáru zjistili, že jste byl pojištěn jenom proti krupovití. Pojišťovací agent ukazuje všem šesti pánům, dávajte pozor, kolego, všem šesti pánům, šťastně pojištěný pán. Oni sice vyhořeli do gruntu, ale protože byli pojištěni proti ohni a včas platili, jsou na spáleništi svého domova šťastní. Odkud by lépe, protože...
chtěli na rumenu. Přesvědčí levá polovina přízemí.